Jestli máte pocit, že jsme prádlo, tak nám chybí šňůra. A proto bychom vás chtěli pozvat, jestli byste nepřišli na naši šňůru, protože my ji nemůžeme najít. Ale víme, teda tušíme, že bude úplně nejlepší na světě šňůra, která kdy byla. Tak přijďte na naši šňůru, bude to hrůza. Čau. Na šňůru!